Byli jsme přitom! Družstvo Domů dětí a mládeže Varatimov se minulých dnes zúčastnilo mistrovství České republiky v deskových hrách a skladání pucle, které se konalo v Domě dětí a mládeže Praha 2. Náš tým si totiž vydobil druhým místem v krajském moravskoslezském kole, které se konalo ve Fridku Místku, postup do kola celostátního. Můžu se vás zeptat, jaká je vaše nejoblíbenější desková hra? Já mám tak asi doma 60 deskových her a z toho 10 možná je mých nejoblíbenějších. Takže záleží na tom zrovna, jakou mám náladu, tak sáhnu po nějaké hře, takže říct nejoblíbenější to jde těžko. A kolik je tady účastníků? Tady přímo je něco kolem stovky účastníků na všech těch soutěžích. Celkově se nám v republice zapojilo přes 2000 lidí do všech těch tří disciplín. Hrajete třeba některé hry, které tady byly vlastně jako soutěže? Určitě hraju všechny hry, které jsou jako soutěže. Jenom pucle neskládám asi tak dobře jako účastníci, kteří to zají skládají. My ty hry právě vybrali proto, že se nám líbí. Ne proto, že bychom chtěli propagovat nějakou novou hru a někdo nám řekne, je, my vám to podpoříme, ale vybrali jsme si z novinek hry vždycky, které se nám líbí tím, že jsou jednoduché, že ty pravidla se dají hodně rychle vysvětlit a přitom ta herní zážitek je z nich zajímavý, že to není hra, kterou vyhraje ten první nebo kdo má štěstí, ale ten, kdo hraje opravdu líp, a z nich jsme vybrali právě Ubongo a Pentagog proto, že se nám líbí. Tak děkuji za rozhovor. Mediální doprovod našim reprezentantům tvořili redaktorky Dečka Johana Supíková a Kristýna Kajzrová z Centra dětské komunikace Vratimov, které se snažili spolu s kameramanem Tomášem a Petrem po celou dobu turnaje natáčet, fotit a psát o této mimořádné události. Pozor, teď! A bylo to tady! Finále! Účastnil se ho i náš tým. Drželi jsme všechny palce i u nohou. My jsme přijeli ze základní školy Mýto, tady s děvčaty, která se teda účastnila krajského kola a krajské kolo tedy vyhráli. A trénovali určitě poctivě, protože dneska to vypadá, že si možná odnesl zlatou medaili. Jak se vám hrálo dneska? No, dobře. Byl tam nějaký problém, kde jste se sekli? Nebyl problém. Ani ne. A kdo z vás byl jako první pomohl? Klára. Tady Klára. Je to lepší než v krajském kole, posílali mě to celé. Když tomu by to moc nešlo, tak to lepší jsme. Jedna holka onemocněla, tak si musel založit, tak to nebylo ono. Byli čtvrtí, ale pro nás byli nejlepší. Vítězové! Předávání cen za finále mistrovství České republiky. Puclí, které se konalo už vlastně od začátku září ve všech krajích republiky. Přesné číslo jenom za pucle nemáme. Předběžně jsme se dostali přes 1500 těch puclí, protože bylo nejvíc obsazený, tak víc než polovina všech účastníků se zapojila do skládání puclí, je vidět, že to je oblíbená tato chvíle.